Čaute, čaute, vítám vás u nového Let's Play z Assassin's Creed 3 a omlouvám se za to, že dlouho nebyla žádná videa na mojím kanále, ale neměl jsem prostě chuť a vůbec, jo, hele. Tento týden, takže tenhle, co teď bude končit, tak jsem byl v Anglii, udělal jsem nějaký vlog z toho, takže se budete moc na co těšit. A já to tady nadále nebudu okecávat a můžeme jít na to. Já se ještě jenom podívám na jednu věc. Jestli... Mám zapnutou jednu věc a... Jestli to tak je, ano, mám ji zapnutou a ještě by mě zajímalo... Jo. OK, a... Tak jo, mělo by to být fajné teď. Tak. Tady Haven se tady už porozprává s někým. A alternativní metody, jo. OK. Najednou je noc. Excuse me. Know what the loyalists are planning if we're to put an end to this. I've tried, but the soldiers themselves are told nothing now, only to await orders from above. Keep digging. Come find me when you have something worth sharing. We're so close to victory. A few more well-placed attacks and we'll be able to put an end to the civil war and be rid of the crown. What do you intend? Well, nothing at the moment, since we're completely in the dark. I thought the Templars had eyes and ears everywhere. Oh, we did. Until you started cutting them off. Your contact said orders from above. It tells us exactly what we need to do. Track down the loyalist commanders. Okay. Sledujte Hafema na schůzi důstojníků. Okay. Ty kokino, to mi připomíná, když jsem byl v té Anglii, tak tyhle, tam byla pěkná architektura, jo, hele. Takže mi to připomnělo jenom takovou menší věc tady z toho, ale to je jedno. Kam běžíme, Hafeme? Jo, vlastně za těma důstojníkama. No tak to si jakože nemusel, jo, Conore, ale why not, že jo. Proč ne? A tamhle jsou typci, tu lídaj, aha. Oh, shit. No. Tak tohle se nám nějak nepovedlo, ale budeme tady následovat tohle. Ne tohle, je to můj otec, tak sorry. Chtěl říct, že budu následovat mýho otce, co tady skáče jak kobila a já jsem sletěl dolů zbytečně. A tamhle, takže pojďme. Běž. Běž, Hafeme. Říkám mu Hafeme, jelikož v angličtině, když je tam TH, tak je to jakože F, jo. Jako máte i thank you a takový ty věci. Když ale říkám thank you, říkám spíš, takže asi tak. A nevím, co to měl za hovna. V nějakou dobu. Nějakou tu chvíli budu mít hovna. Takže se budu chtít omlouvat, jo. Oha. I'm unconvinced. To reinforce them would leave New York exposed. It's hard enough maintaining order with our current numbers. Cut in half. Yet if we do not join with them, they risk defeat. And then what? Well, they should have come by sea. Well, they're talking in circles. We're nothing watching as we are. Then what do you propose we do? March in there and demand answers? Well, yes. Well, yes. Ambush! Přepadení. Connor? Jo, pomůžu ti, jeboj. Tak, zpátky. Pojďte sem, vy svině. Uí! Ahoj, da. Jak se máte, hoší? Tak, teď tady začíná pořádný... Oh, tak to bylo dost ofos. Ty vole. Já nejsem na to zvyklý z nějakého důvodu. O ne, to je tady ten týpek. Pomoc, pomoc. Já jsem dlouho nehrál Assassin's Creed, takže tohle je nějaká novinka teď, jo, bohužel, musím říct. Ne. Yes. To bylo jako fos toto. Takže pojďte, hoši. Kdo je na řadě? OK, ty půjdeš down teď. Ahoj, bro. Tak, kdo je další? Ta pojď sem, tyž mejde. Oh, tak, kdo další? Ukažte se, týpci. No tak, ty půjdeš. Oh, bylo jak ještě štěstí toto. Doufám, že podkopne nohy. No, sláva. Ty kokot. Tomu zlomil vás, ne? Pojďte sem, šmejdi. Máme vás. Tak.
We'll bring them back to my quarters at Fort George and see what secrets they might share. Really? Well, you'd best get after him then. You go. I will watch the prisoners. No, you do it. Why me? Because I said so. Now go. Protože jsem to tak řekl, no, tak ok, zhora se raste svůj cíl, ze zhora, jo. Ok, protože mě nikdo neuvidí, ale ze zhora, jo, prej, to máme srazit. Tak to bude trošku obtížný, nebo, nebo když nezahne, tak ho máme, jo, zahnu, čurák, pojď sem. Ne, dělej, pojď nahoru, pojď a běž. Běž za ním. Pojď sem ty šmejde. Ne, neutíkej už, neutíkej. Ne, Konoraj, dělej. Běž. Ty kokot, no. Tak to bylo, jaké štěstí toto. No jasně, a však byl ještě blízko, jak mohu utéct. Tak rychle. Nechápu. Ach, bože. Maminko. Lata. Ok, mám ho srazit. A co děláš zase, ty vole? Konore, kurva. Ještě jedno jsem mluvím, že tady ten díl bude trošku sprostý. No vlastně, všechny jsou tak trošku sprostý a měl bych se krotit, já vím. Ale tenhle týpek už mi utíká po druhý, takže... Pojď sem. Já bych ho střelil nejraději, tohle týpka. No zahni. A nebo, jo zahni, tak pojď. Pojď sem. Nikdo tě nezachrání, pojď sem. Mám tě, už tě mám, yes! Už mám, hehe, sláva. Move, vole. Wait, I'll tell you anything you want. Anything, only don't make me. We just have some questions for you. Cross that threshold and I'm a dead man. There you are, Connor. I was worried you might have gotten lost. Come along, Ben. No běž, hele. Teď jsem já na řadě, kdo bude strkat do mě. Tak běž, hele, jinak ti upravím fasádu, hele. No běž. Možná tady byl většinou nějaký střihy, ale to se ještě uvidí. Běž, testuj. Nějak vypálím. No, škoda, že to jde. Mazej, ok, tak teď jsem dal misklik, jakože misspaceklik. To vypadá zajímavě, tenhle ten fog, věš, tu já místě. Už se těším, až budu natáčet Tomb Raidera 2013. A máte se na co těšit, jakož to bude žůžo. Ok, to jsem ani nechtěl dělat. No, ale jak jste si mohli všimnout, tak tenhle channel je vlastně jakože gaming, takže se tady nebudu natáčet jenom let's play a budu se tady natáčet i jiný hry, takže asi tak. What are the British planning? On je zabil, ne? From Philadelphia. That city's finished. New York's the key. They'll double our numbers, push back the rebels. When do they begin? 2 days from now. June 18th. I must warn Washington. You see? That wasn't so very difficult now, was it? I've told you everything. Now let me go. Of course. The other two said the same. It must be true. You killed him. You killed all of them, why? They'd have warned the loyalists. You could have held them until the fight was done. What? And waste precious time and money on their care? What would be the point? They'd given up everything they knew. I'll meet you at Valley Forge. Valley Forge? Okay, tak to je u Washingtona, ne? Pokud se nemýlím. A budou mít nějaký konflikt mezi sebou. Teda, já si to tak myslím, jo, jsem si jistý moc. Není tady něco, aby jsem se tam mohl rychle dostat? Není, je tady jenom toto. OK. Takže tady bude pravděpodobně střih, jestli si jistý moc. Tak, jsme tady. Tady čeká Haven.
A doufám, že si něco neudělají. Zlomená důvěra. OK. You should be sharing what we know with Lee, not Washington. You seem to think I favor him, but my enemy is a notion, not a nation. It is wrong to compel obedience, whether to the British crown or the Templar cross. And I hope in time the loyalists will see this too, for they are also victims. You oppose tyranny, injustice. These are just symptoms. Their true cause is human weakness. Why do you think I keep on trying to show you the error of your way? You have said much, yes, but you have shown me nothing. Then we'll have to remedy that, then, won't we? I'll see you, Heller. Sir. Hello, Connor. What brings you here? The British have recalled their men in Philadelphia. They march for New York. Very well. I'll move our forces to Monmouth. If we can rout them, we'll have finally turned the tide. And what's this? Private correspondence. Well, of course it is. Would you like to know what it says, Connor? It seems your good friend here has just ordered an attack on your village. Although attack might be putting it mildly. Well, tell him, Commander. We've been receiving reports of Allied natives working with the British. I've asked my men to put a stop to it. By burning their villages and salting the land, by calling for their extermination, according to this letter. Not the first time, either. Tell them what you did 14 years ago. That was another time. The Seven Years' War. And so now you see what happens to this great man when under duress. He makes excuses, displaces blame, does a great many things, in fact, except take responsibility! Enough! Who did what and why must wait? My people come first. Then let's be off. No. You and I are finished. Son. Do you think me so soft that by calling me son, I might change my mind? How long do you sit on this information, or am I to believe you discovered it now? My mother's blood may stain another's hands, but Charles Lee is no less a monster, and all he does by your command. A warning to you both. Choose to follow me or oppose me, and I will kill you. Oha. Tak teď Connor je pěkně nasranej, hele. To musíte sami uznat. No pojď, pojďme. Musíme zachránit jeho vesničku a jeho lid, no. A doufám, že s tím Britové nemají nic společného. Tak pojď, zastavte posty. Jo, ok, máme zastavit prej. Ok, a kudy se máme tam jakože vydat? Tady po cestě, že jo, doufám. Jo. Je to i označený na mapě, takže je to celkem fajn. A tady je nějaký týpek, pojď sem, ty šmejde. Nemoc, já se svým neměl dotknout země, já jsem čurák. Pojď sem, kam jdeš? Ty, odsas jeden. Bože, ty NPC koně, ty jsou ty vole, já nevím, jak bych to popsal, jsou na hovno pěkně. Takže koně máme rád, jo, ale ne NPC, tyhle. Vezmeme si tady Hidenblade, kdyby na... Co to zase bylo, kurva? Talak, nebo WTF, proč jsem se... OK. Tak tohle nevím, co bylo, ale... Dobrá, no. Kde tady jsou? Hele, tady. Tady je někdo. Tady je dost týpku. Tak, skočíme na tohle. Tak, teď skočíme. Ah, tak ne, no. Prej. Můžu vypálit? S váma. Tak pojď sem, tyž mejde. Hoho. OK. Bez vakonore. Jedem. Ne. Ty děláš, ty pičo. Jeď, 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 vole. Jedem. Stíháme v pohodě, hele. Jedem. Doufám, že tady nebude nějaký kámen, který by mě zastavil. Ty vole, ten fog, já vůbec skoro nic nevidím. To je černý, jak ty vole, vím co, bota, jak tma. Pojď sem, kam ujíždíš? Ještě skoro máme, hele. Neujížděj mi, pojď sem. Pojď sem, ty svině. O, oh, ten maršál, tak pojď sem. Ne, kurva, Connore, však jsi měl namířeno na něho, ty vole. To je toto jako. Pojď sem, ty šmede, neujedeš. Neujedeš, neujedeš, neujedeš. Neujedeš. Bože, chci sejmi ho, udělej, pojď. A on si nabí, ok, skvělý, no. Tak ho sejmi konečně.
No, doufám, že zůstane na zemi. Co vyňá jedna. A kde máme koně? Jo, jo, hele, pojďme se tam podívat, já si tady vezmu jeho koně. Stůj! A to byl náš koň? Teď se nejsem jistý. A pojď, to stíháme v pohodě. Tak, už budeme skoro doma, což je... Mua, fajný. A tady je něco červený, jo, docela se bojím, aby to nebyly Britové, jinak se rozhodnu je pozabíjet, hele. Jakože mě to nevadí, jo, já si klidně dám nějaký boj zase, ale nemám rád, když mě něco zdržuje, jakože když třeba spadnu na zem, jo. Oh. Tak, jsme ve village, jako ve vesničce. Co to tu děje, hoši? Oh, oni jsou nějak, jakože mají už nějaký gany, mají pušky, což jakože se divím. Ale okej, no, co se tady děje, povězte mi to, jsem zpět, můžete mi to říci. Raton Haketo. Musíme je zastavit, no, aby neublížili sami sobě, anebo prostě nesmrtícími metodami, OK. Takže si vezmeme jenom pěsti a pojďme sejmout ty šmejdy. Ne šmejdy, moje bratry. Ale tady je jeden. Aha, cože, kolik je? 6. OK, tak jedem, no. Tak, jeden je tady, pak další je tamhle. A možná bych to dal takto, že sejmu tady to, pak ps. Pak poběžím tam. Ahoj. Jste čekal, co? No jasně. Tak, teď pojďte vy dva sem ke mně. A tak tady sejmeme jedno. Tak. Tam běžíš. Tak. To bylo divné, ale okej, no. Tak, tady je další. Pojď sem. Zastav, nechoď tam. A ty tady čekáš na něco, že jo? Na mě, já vím. Asi by se měl sejmout toho nahoře, ale tady je ještě někdo, hele. Tak pojď sem. Co tam dělá? Doufám, že neutočí na ně. Doufám, že na ně neutočí. To by bylo dost a dost velmi špatné. Tak pojď sem, poslední ty, hele. A máme tě. Ahoj. Tak, aspoň, že jsme jim neublížili. Charles Lee, but three of the Hona Dohons only on Kiawanto, the Noga easy, I say, you know what is it? A toga tigarungue. Honored the Zatni Goradenu, the Asade Nyanda the Squatni Goragani, Nick the Ona Garune, the Guan who guard him there. They got your scar, Gwanect, you got your scar and see what Gwanya has in a square at the new stats again. Then you Zatni Goradi Hunto, then what does it want ducks at the Nezungue da Summa? Zadarissa. Ungadorissa, no Nazaheum. Omlouvám se ti, ale neměl jsem jinou možnost. Já otejna, tady za dancem, zika dohet stane. Radu nagedum, Charles Lee, Mountmath, wasa dance. Asagonar dumase, zinahodan patriot, venadeno yuni. Duran saga, asagonase te. Ondokta giga moterio. Runo dio hao hote kwenyo. Ungenungwe da summa.
बहुत ही आतंक उस्ताद होंगे ये वहरे या नवां दो थाई गो या आतंक उस्ताद होंगे ओना वो सदरे सायम चतारो OK, tak zabili jsme našeho přítele, ale ani jsme to nechtěli udělat. Naše chyba to nebyla. A doufám, že se to teď zlomená důvěra. No, je mi docela líto, že tady náš přítel umřel. Postaráme se o něho, hej. Nenecháme ho tu. Půjdeme s ním do vesnice. No, tak to asi ne. Ale prostě ho hodíme do vody. By měl obstojný... Jak bys to nazval? A tady není voda? A tady je voda, ne? Tam. Někde. Je liška. A doufám, že tady bude voda, jakož ho chci jít do vody, aby odpočívalo jeho tělo v pokoji. No tam ještě kousek je voda, ale viděl jsem už něco. No, tak není. Tak asi dáme sem, no. Takže dobrá, no, já vám děkuji, že jste se podívali na dnešní videjko. Když tak nezapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr. A my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute!